V tomto videu se podíváme na dostředivé zrychlení. Nejdříve si zopakujeme základní pojmy pro pohyb po kružnici. Takže máme těleso, které se pohybuje po kružnici s poloměrem R a má rychlost V. Tady šipka, protože rychlost je vektor. A sice budeme brát jednoduchý případ, kdy se velikost rychlosti nemění, ale samozřejmě se mění směr. Takže například v tomto bodě bude rychlost směřovat tímto směrem. V tomto bodě tímto směrem. A ten směr je pokaždé kolmý na spojnici mezi středem otáčení a tím tělesem. Takže tady je pravý úhel. Tak, ptáme se, jak je velká rychlost. Rychlost se vypočítá jako úhlová rychlost krát poloměr otáčení. A my víme, že úhlová rychlost se dá napsat jako úhel otočení za daný čas. Takže jak se to zapamatovat? Vím, že plný kruh má 2π radiánů, takže 2π, to je ten úhel, a otočí se za periodu. Takže perioda je čas, který trvá, než se ten děj zopakuje, takže 2π lomeno t. A my stejně tak můžeme psát, že to se dá napsat jako 2π krát frekvence, protože frekvence se vypočítá jako 1 lomeno perioda. Tak, tohleto je teda opakování, tak dám vám jednoduchý příklad. Vypočítejte rychlost tělesa, pokud poloměr otáčení je 2 metry a perioda otáčení jsou 3 sekundy. Tak, až to spočítáte, tak se můžeme podívat na následující slide a pro kontrolu ta rychlost by měla být zhruba 4,2 metrů za sekundu. Tak si to zkuste spočítat. Tak, doufám, že vám vyšla ta rychlost, byla 4,19 metrů za sekundu. No a my vidíme, že pokud to těleso se nachází v tomto bodě, tak směr rychlosti je znázorněn touto šipkou. V bodě 2 je znázorněn touto šipkou a víme, že pokud se mi mění směr, tak se mi mění i rychlost. A můžeme tedy psát, že tam existuje nějaké zrychlení, dostředivé zrychlení, které vlastně mi ukazuje změnu rychlosti za daný čas. A já nepůjdu úplně do podrobností, ale rovnou napíšu ten vzorec, kdy dostředivé zrychlení se dá napsat jako rychlost toho tělesa na druhou lomeno poloměr otáčení. Tak tohle to je jedna možnost, jak to napsat. A protože vím, že rychlost se vypočítá jako úhlová rychlost krát poloměr, tak to můžu dosadit. Takže to bude omega krát r na druhou lomeno poloměrem. A to tedy, když roznásobím, tak mi vychází, to se rovná omega na druhou krát r. Takže mám tady dvě možnosti, jak počítat to dostředivé zrychlení. Tak, můžeme tedy oba vzorce použít pro výpočet dostředivého zrychlení z toho předešlého příkladu, kdy rychlost máme tedy vypočítanou. A ještě zopakuju ty zadané hodnoty. Perioda je 3 sekundy a poloměr otáčení jsou 2 metry. Tak, můžeme použít nejdříve ten první vztah, takže budeme používat dostředivé zrychlení přímo z rychlosti. Takže dostředivé zrychlení se vypočítá jako rychlost na druhou lomeno poloměr. Tak to je těch 4,19 metrů za sekundu, to celé na druhou, lomeno poloměr otáčení je 2 metry. A to když dosadím, tak mi vychází 8,8 metrů za sekundu na druhou. Tak to je první výsledek pomocí toho prvního vztahu. A teď to zkusím ověřit pomocí úhlové rychlosti. Takže použiju tento druhý vztah. Tak já to napíšu třeba modře.
Takže budu počítat do střední ve zrychlení, se vypočítá jako omega na druhou krát poloměr. A to se rovná tak omega, mám zadanou periodu, takže omega je 2π lomeno perioda, takže to bude na druhou, krát 2 metry, takže to mám 4π na druhou lomeno 3 sekundy na druhou, krát 2 metry. A tu tedy, když roznásobím, tak jednotku mám metry za sekundu na druhou, což je správně. A opět mi to vyjde zhruba 8,8 metrů za sekundu na druhou. Takže vypadá to, že oba dva vztahy jsou správné. A teď vám dám zadání. Vypočítejte dostředivé zrychlení Země na své dráze okolo Slunce a použijte k tomu oba dva vztahy. Já vám jenom prozradím, že rychlost Země je 30 km za sekundu, takže to je potřeba přepočítat na metry za sekundu. A periodu znáte samozřejmě, akorát je potřeba použít periodu v sekundách, takže ten jeden rok připočítejte na sekundu. A použijte k tomu nejdříve ten první vztah a potom ten druhý vztah. A ještě, komu se to nechce hledat, tak vzdálenost Země od Slunce je 150 milionů kilometrů. To je 150 krát 10 na 9 metrů.